dvě kola, jedna stopa. Mohou mít rozdílné parametry, ale jsou součástí jedné komunity. Motorka je zkrátka životní styl, který mnohé provází už od útlého věku. Třetí červencový víkend patřil v Svrdonicích krásným ženám, drsným mužům a jejich strojům. Motohry na podluží, takový osmý ročník už je to. Letos nám teda asi moc nepřeje počasí, protože jsme si pod krojem museli dát zimní doplňky, ale klasika, motorkářský srát, zábava. Ta myšlenka vznikla tak, jak hodně důležitých věcí v hospodě u piva, no. Prostě někoho to napadlo, uděláme prostě sraz a no, prostě nějak se to dalo dohromady. První ročník byl takový zajímavý, ale pak už to šlo úplně, už to byla prostě taková rutina, pohoda. Ani nepřízeň počasí nedokázala odradit motorkáře od víkendu plného zábavy, pití a dobré muziky. Sobotní odpoledne motohodu tak již po osmé patřilo spanilé jízdě pod lužím, která vede přes Kostice, Lanžot a Břeclav, lednicko-valtickým areálem zpět do Tvrdonic. Pohled ze sedla motorky evokuje svobodu a motorka samotná je zkrátka fenomén, který zarité motorkáře neopustí celý život. Já jsem motorkář už dlhé roky, takže úplně super. Já mám Fatboya, takže jazdím, čoprujem si, je to už moje třetí motorka, takže pohode. Hele, já poslední dobu, jo, protože já jsem byl před půl rokem na Bali, a tam se furt jezdí všichni na skutrech a tak, já jsem se tam na týden půjčil Harleyku a od té doby nějaký chce asi. Já jsem doteďka bydlel v bytě, teď jsem si pořídil barák a už bych to měl kde ustájit, takže přemýšlím, že teď už je pozdě, ale příští rok na léto asi pořídím. Došlo to od 15 roku od nějakého Simpsona a pak to postupovalo dál a dál, až prostě člověk, jak už na to jednou sedne, tak už to potom jede. To je taková pohoda, volnost, no, prostě si vyrazit, pokochat se, člověk se trošku zařádí a je to prostě takový. Taková divočínka. Já jezdím vlastně od 20 let, ale samozřejmě začal jsem jako každý mladý kluk na Pioníru, Babeta. Vlastně první chopper byl v 23 letech, což je 17 let zpátky, tím jsem se prozradil, kolik mám let. A dnes vlastně osedlávají i ostatní kluci, jsme začínali vlastně na těch obyčejných motorkách a dnes jsou to vlastně těžké kubatory. 18 a víš. Podstata motorkářských srazů tkví nejen v dobré zábavě a muzice, ale také v poznávání nových lidí. Motorkáři jsou komunitou přátelskou a pohodovou a přesně takovou atmosféru mají i tvrdonické motohody. A tak přesto, že se stany prohýbaly pod přívaly deště, neodradilo to pořadatele ani zájemce od připravených soutěží. Vždycky máme zajímavé soutěže, máme táhání košteřem, jak je na podluží zvykem, což tam se zapoje hodně lidí, co si to chcou zkusit, málo kdo to teda vytáhne. Potom pití piva, jízda pomalosti, páka, taková klasika. Večer patřil kapelám s hutným zvukem. Na pódiu tvrdonického areálu tak nechyběli Jiří Zoniga se skupinou Elberet nebo energičtí La Bande. Když kráčejí do boje, pojďme jim na pomoc. Tak už kluci, tak už hlavním čase motorkářské publikum rozvášnila slovenská kapela Desmo. Motorkáři jsou taky veselší, zábavnější, vzhledem na to, že jaká je hodina pokročila, tak určitě už bude ruka hore a tým pádom treba vybrat také piesne živšie, ale tak nevyhneme sa ani našim slaďákom obľúbeným, pretože my sme kapela, ktorá má veľmi rada balady. Takže bude to taká všeho chuť. Máme tam jednu takú zmesku, ktorú sme spravili pre krátkosť času, pretože toto sú predsa len leté festivály, hodinový program a tak ďalej, tak sme tam nahrnuli asi 5 piesní do tej zmesky. Máme taký imaginárny spomalovač a zrýchlovač, to treba vidieť. No a potom samozrejme hity. Hity, ktoré ľudia poznajú a verím, že aj tu na Morave. Takže určite to bude aj balada Zhorí všetko, čo mám, vyrobená pre mňa. Ale budú tam aj pesničky, ako napríklad Na tebe závislí, Čierna diera a tak ďalej.
Už po druhé na tvrdonických motohodech zahráli také Rybičky 48. Ty teď čeká kolečko letních festivalů a na podzim kapela vyráží na akustické turné, které bude čítat 15 koncertů. Tak my jsme hráli před dvěma rokama a tady to bylo úplně super. My jsme sem tenkrát přijeli ze svatby, kde jsme byli u našich kámošů ve Velké Bílovicích, což je kousek. A celkově jako tuhle tu krajinu tady okolo máme rádi, prostě celkově Morava prostě paráda. Ty motorkářský srazy bývají malinko jiný v tom, že ty lidi víc klastají a jsou víc rozjetý, no. Tak jako nic jiného tam nevidím. Přes ty prázdniny jdeme takový průřez, takže všechny takový ty starý známější hity a plus nějaký nový písničky, který třeba během posledního roku, dvou jsme udělali a který se chytli výborně. Tak ty tam jsou a ještě s náma dneska přijel speciálně pekař, s kterým jsme udělali tenkrát single Léto a on je tady dneska s náma, jak si s náma zaprýdá Léto, za druhý si od něj zahrajeme jednu písničku. Radost z jízdy a pohodový život, to jsou asi nejvýraznější atributy motorkářské komunity. Podluží Riders spolu jezdí již přes 10 let a sami sebe popisují jako partu kamarádů, která miluje motorky, srazy, festivaly a hlavně život samotný. Historie Podluží Riders sahá zhruba 10 let zpátky s tím, že původně jsme jezdili pouze po festivalech a pak byl takový megalománský nápad udělat vlastně sraz s tím, že vidíte, dnes se to vylilo do povědomí jako lidi a současně ta návštěvnost dosahuje 1800 lidí až 2000, s tím, že tenhle rok počasí nevyšlo, tak počítáme s návštěvností 1200-1300 lidí. Jak dlouho trvá připravit motohody? No, v podstatě už dnes, ještě tenhle ročník neskončil a už v podstatě chystáme na příští rok, takže rok dopředu, poněvadž ty kapele jsou vytíženy, hrají vlastně všude, takže abyste zehnali dobrou kapelu, tak potřebujete minimálně rok dopředu. Chlast. Cítím chlad jako zimu, jako dým.